Takže jo, já vás zdravím. Dneska máme úterý. Dneska mám na hraní volno. Dostali jsme vysvědčení. Máme samé jedničky v třetí třídě, takže paráda. No, minule jsem byl tady, že na té louce. A pak jsem říkal, že vezmu tam tu stranu, že? Ale tak jsem šel výš. Tady je taky posekaná louka. Tak to vezmu tady tunma dneska. Včera pršelo celý den a už se něco aj žene, tak uvidíme, jak to vyjde. No a mám tady první signálek a hned nějaká věcička, žádný bordel. A máme ju tady. Doufám, že to bude micička. A možná to bude dvouhalér asi. No, uvidíme tu druhou stranu. Ne, není. Máme tu takového krasavce. 1881. Takže první signálek a hemicička pěkná. Tak uvidíme, teď byl za slunko, teď to tam pere. Takže uvidíme. Zaostří. Takže uvidíme, co nám dá ta loučička. No. Jdeme zaparkovat na kolečko. A my jdeme hledat dál, tak u dalšího nálezu. Takže jo, syním. Tady byla ta mincička. Tady vedle mám další signálek, ale není to mincička. Máme takovou plombičku. Co tam je? EB1. Nebo nějak tak. Katerinčka už je ta. Takže tak. Tak jdeme dál. Takže o kousek dál, skoro povrchovka. Já jsem trošku do toho koplo, dohledavačkou jsem to došel. A máme to. Kde to je? Tady. Ale já nevím, jestli to bude mincička nebo knoflík. Tak se na to podíváme společně. A pětifeníklo. Kurva, zase to bláto. Ale... No, tak tady nic nevyčtu. Pětifeníklo, no. Ale ten už je trošku jetej. Je to už. Ukaž, očistíme ho ty kahoty. Což nějaký není dobrý nápad. Tak, ukaž. Takže tady máme takovou pětifeníklo, no. Druhá stranečka. Takže tak. Zatím žádný bordel, zatím to je dobré. A tím třetí signálek a třetí kop. Tak jdeme dál, no. Snad se bude dařit dál. Takže další signálek. Ale možná to bude stříbrňáček, ale nejsem si jistý. Tam šmedla dohledávačkou. Až tam jsem zarazil na něco. Zajímavého. Takže pojď za námi. Aj. Je tam, ale u nich světlo. By to chtělo pěkné světlo. Ale je, on se aj rozpadá. Někdo ho jebl, ale já jsem to nebyl.
Dívejte, chudáček malej. Jak je tady z ohlej. Aj, aj, aj. To mě mrzí. Ach jo. To bude desítka, ne? Je, tak to je škoda. Já se tady prdbí řeším. Ale vypadá to, že jo. Jo, desítka to je. Tam přímo uprostřed, jak je ta hlina, tak tam je 10. No není... Tak tohle naštve. Není to ode mě, to vím, není to čerstvé. Ach jo, chudáčku můj. To naštve. No, tam je ta desítka, no. Ale roček jde vidět, ty bogo, počkejte. Zaostří. Zohledávačko, klid. 1870 rovných. Ale je to škoda, no. Aj. No nic, no. Ticho, ticho. Takže ani tam mám kolo. 1, 2, 3, 4. 4 signálky a stříbrňáček tam padlo. Ale bohužel v špatném stavu. A i kdybych ho narovnal doma, tak on se zlomí. Takže ho necháme takhle asi. No, je to škoda. Mám nic, no. Tak pokračujeme dál. Stříbrňáček tam je. Tak uvidíme, co ještě padne. Tak v dalším nálezu. Takže jo, zase kousek dál. Stříbrňáček, tak už tam byl bordel. Jedna plechovka. Svačinka. Po svačince tady mám další signálek. Ale ještě jsem ho nevytáhl. Jen dohledávačkou jsem ho dohledal. Máme ho tady. Počkejte. Nevím, jestli to vidíte. Přímo tady. Jak je ta hrana v té hlině. Tak já to vytáhnu. A uvidíme, co to bude. Vypadá to, že to bude... Tu haler? Jo, je tamhle. Je to dvoječka? Jo. Tak ty, Voga, začne dobré, ty Voga, teda. Kromě té plechovky se máme dobré signály. A i krásný stav. 1897. A druhá strana. Druhá strana je taky pěkná. Taky je pěkná. Takže zatím to jde. Jsem tady ty vůbec, já nevím. Možná ani ne půl hodiny. A už tam padl stříbrňáček. Touhaler, pětifenikl, plomba a ten první, ty vás to pletu furt, ty. Haler, jeden haler, 1800, nevím, já si to vždycky pletu, kurník. Takže 1897. Tak jo. Takže ten potěšil a jdeme dál. Takže máme tady další signálek. Kousek od kola. Bude to asi abrdorový kroplíček, ale znělo to do barvy. Tak, takže takhle, no. No, koplo jsem to, no, teda, nechtěl jsem to, ale koplo. Máme ho tady. Jo, je. No flies.
Počkejte, tam mají něco na ním je. Nějaká rytina. Je tam nějaká pěkná rytina nad tím. Sluníčko, postuj chvíli. Také kytičky, no tam jsou. Takže ty Hugo. Mi to hapalo. Pojď za mnou. Takže takhle. Super, zatím dobré. Takže tak no, kytičky nebo listy no, kolem toho. Dneska to jede zase. A to jsem šel jen. To jsem šel jen. S tama dolů. A s tama navrch. A jsem tady. A tam je konec. Takže dvě uličky a padly tam tolik věcí. Kromě té prochopky, že ovšem. Ty hodím ke kolu a pak to odvezu. Tak jo, tak u dalšího nálezu. Tak jo. Tak máme tu další opět signálek. Ten kousek dále ještě druhý, to možná ještě kopnu. A spíš kopnu. A máme žižálky segry. Nebo to je jedna, asi jedna. No a tu krasavicu dohledávačku jsem mu dal takhle na štos. A to bude asi, je to zelené. To vidíte aj, že za dvou haler. Ne jedno haler. Já jsem si to myslel, no, protože to. A tohle ročník je roční kos. Já to vždycky zajebu tím. Ha, 1900 rovných. Ukažte. Jestli to poslední druhé číslo není osmička. Ne. 1900 rovných. Taky je pěkný. A druhá strana. Tak je hezka. A tu zelenou platinu má ještě. Takže není ještě měděná. Takže parádos. Parados, parados. A myslím, že tady kousek dál. Tak uvidíme, kopnem ho. Zahrabem díru. A jdem dál. Takže jo, tak jo. Takže jo, máme tady další signálek. No, ale teď nevím, dohledávačkou jsem to dohledal, prostě jsem to vydloubl, a máme to tady. Co to je, ty vole? Co myslíš, že to bude? Nebo nějaký klíček, ne? Nebo, a ukáž. Ajajaj, máme tam krabičku. Nebo koňa. Já musím zas to světlo. Co to je? Co to je? No. Světlo, světlo. Tady něco je. Kůň a nebo kráva. Ale ty vogo. To je tak maličké, že to blbě drží. Nějaká paní. Tam se louda. Takže takhle, no. A druhá strana.
To je mrtvost. Takže takhle. Krávička nebo kuň. Takže jo, máme tady další signály. No předtím to bylo vlastně, z jedné strany byla krávička a jak jsem to očistil, z druhé strany byl papagáj. Takže pelikán nebo něco takového. Nějaký papouch. No a teď jsem vykopal mincičku. Myslím, že to je mincička. Máme ju tady. Hier. Já mu vykoupal. Je trošku větší. Takže pojď, ale to bude asi... A už tam vidím, že to bude krejcárek, ale nevím. Já musím najít nějaké dobré světlo. Ty jako potvora mi na mě letěla. Ty hajzlíku jeden. Taká potvora. No, jdeme to, co to bude? Jedno krejcár? Počkej, počkej, to světlo. Ne? Co to je po nich? Ale... Že by to bylo tak už jete, ale viděl jsem tam krejcárek, že to bylo. Na vrchu myslím byla to. No, ale to asi... To je kaputo. A jak jsem ten otřel prstem, tak jsem to setřel všechno. No, to je pech. A tady jsme viděli hlavičku, ne? Myslím, že. No. A pupek to otřem. Ano, tady je hlavička. Ale je to krejcárek. Ale jak jsem to otřel, tak jsem to setřel. Nebo teď prd vidím a je na to koukám takhle, takže nic, takže takhle. Já mám kolo, už jsem trošku ušel, kousek, jdeme dál. Začíná vylízat slunko, kolik máme? Ivo, 4 na 12, no. Dneska jsem vyšel kolik, o 9:30? Takže dáme asi tomu do dvou a vrátíme dom. Ať si trošku spočnem taky ještě. Až. Je to krycarek, že jo? Tady vidím jedničku, myslím, že. Ale jsem si jistý. No tak nic, no. Tak jdem dál. Takže jo. Máme tady signálek. Teď mám krásnou... A bonici, nebo jak většinou bývají ty kule olověné, ale teď jsem našel takovou krásnou špičku. Je krásná. Krásná, krásná, takovou pěknou ještě nemám. Tak je to lepší než kule, ne? Zajímavá střela. Zajímavé. Tak jo. Tak jdem dál. Takže jo. Čím jdu víc, tím co mám signálku a většinou nacházím spreje nebo tak. Takže možná půjdu a tam tu louku, co je pod ní, jak jsem byl v neděli. Tak vezmu tam tu stranu, tu druhou. Uvidíme, no. Už se možná i v půlce, no ještě kousek asi to, tam tomu stromu a bude to půlka. Ještě tak tam píchnu klacek a ještě tak příště to nějak dojdu. A mám tady signálek. Možná to bude od fajívky, nevím, je to tady. Nebo nevím, co to je. Ještě jsem to nečistil ani. No, to nevím, no. To ani nemá dno, má to dno? Okay. Fuj. Takže něco to má. Jo, to bude asi od pipeku. Ačkej. Tady vypadá, že to má to zapínání. Tady na vrchu.
Zaostří to. A tady to vypadá, že to bude vrch, no, od té fajfky. Tady je tu zapínání. Tady to je podhlubina. To bude asi možná. Možná ne, možná se mýlím. Protože já fajfky vůbec neznám. Nějak extra. Takže takhle. Jinak bordelos, bordelos. Bordelos, bordelos. No, jsem to po kapsách. No, klasika, no, má je. Bordelos. Je zajímavý ho. Tak ještě to dojdu tomu stromu. A vrhnu se dolů. Máme za 7 minut 12, tak uvidíme, no. Tak ještě tomu dáme. Tak zatím. Tak. Máme tady opět další signálek. A máme to opět minčičku, myslím si. Teda. Vidíte u tam, je tady. Tak asi ne, asi to bude knoflajs. Ja. Takhle a z druhé strany co bude? Nic. Ne, ne. Na ne, na ne. Nic tam není na něm. Nebo jo? No, ty to nevidím. Možná když si tam něco bylo. Tady něco uprostřed. Nějaká čára. Ale nic zajímavého. Tak jo, tak jdem dál. Takže jo, máme tady další signálek. Už jsem sešel, byl jsem tam na té louce, že? Tak už jsem sešel dolů. Mám za kolo. Tam jsem byl vlastně na té minulé půlce. Mám tady signálek, no. Já jsem došel na tuhle louce, vlastně jak jsem první signálek na té louce. Byl takovýhle kus a zhledal to do barvy, jak jsem to kopl. Takže takhle. No a teď tady mám mincičku. Mincičku, mincičku. Máme ji tady, jak uvidíte asi. Vezmeme ji do rykos. To vezmu do pravé ruky. Jdem na to. Tak počkejte. Někdo mi volá. No. Co už chci? Je oběd asi, že? A je to provolkový desetniček. Ale ten už je katok. Ten už je KO. A druhá strana. Druhá strana je taky KO. Z toho už ji nevyluštíme. Akorát vím, že to je desítka. To je jasná věc. Tak jo. Kolik máme? Půl jedné. Tak jo, tak jdem dál a uvidíme, co padne ještě. Tak, opět další signálek. Já mám kousek kolo od kola. Šel jsem. Tady mám jeden kop. Šel jsem jednu řadu, teď jdu zpátky, takže druhou. Tady pod tímhle šutrem, tady přímo v rohu, byl takový velký krasavec. A vypadá to, že to bude asi psí známka. Nebo co to bude? Zajímavého. Jo. Je to tam. Psí známka. No.
Už jde vidět, proč to ztratil, že? Už jde vidět. Tady takovýhle pěkný pejsek, nějaká doga možná. A druhá strana, tam většinou bývá, z kam pochází. Jo, je tam něco. Je tam něco. Já to moc nechci drhnout ty kaloty, protože... A já vezmu to trošku. A je tu druhou stranu vezmu trošku. Takže tady máme tu dogu, nebo co to je. A druhá strana. Musím najít nějaké pěkné. Ale... No je tam nápis z druhé strany. Sem se sedmička to je nějaká. Nějaká 77. Ale to jméno... Tady, počkejte. Tady to šlo vidět nějak, trošku. Wurbenthal. Jo, to už jsem našel, že? Takovýhle název. To je škoda to... Tam je co jede, nějaké auto někde po louce. Takže... Wunderbacht, 77. A máme tady psíka do gličku. Takže jo, tak frčíme dál ještě. No a ještě ohledně psí známce. Teď to jde vidět krásně. 1912. Wurbenthal 77-1912. Je to vidět krásně, jak jsem to očistil. Takže tak. Tak jo, tak pojďme dál. Takže jo, máme tady opět další signálek. Možná to bude mincička, možná knoflík, možná bordel. Uvidíme. Teď kde to je, že? To vidíte? Je to přímo tady. Tady ukáž, co to bude. Je to mince asi. A pojď za námi. Človíčku. Druhá strana, ukáž. A bude taky možná mrtvé za chvilku už. A myslím, že to bude ta první mince, co jsem našel. No. Ale byla tam go. Tak stačí jen trošku se třít a je to čudu. Je to v čudu. Je to v čudu. Takže je to mrtvolka. Jako dá bych tam něco přečíst, ale... Takhle. Takhle to bude. Tady je jednička na vrchu a tady bude roček dole. Ale to asi no, to už, tak jo, tak půjdem dál. Tak jo, máme tady zase signáleček, a bude to asi zase mincička, spíš to bude určitě mincička už. Už jsem ho vytáhl, ale ještě jsem ho nečistil. A viděl jsem tam nulu už. Co to je? Co to je, ty vogo?
pojď sem. To je desetipenný kolo, nějakej. Tahle je mrtvá, tahle strana. Keď tu vezmu jemně, strašně jemně, protože tohle nemám ještě. Popravdě bych kecal. Ani bývají aj stříbr nějaký, myslím, že aj. To je zalezlo slunko, to bude vidět. To je musím ještě najít. No tak. Nezlobně. Teď něco najdu zajímavého, co nemám. Tak to nejde pořádně zaostřit. Není to hliníkač? Je to desetifenikl? Já vám to řeknu. Je to desetifenikl 1918. Ale tenhle nemám. Dívo, neser boha. Tady nebudu 10 minut nahrávat, vole. To mě štve. To mě tak štve. Já to ještě položím na nohu. A nezaostří, ale zaostřit potvora jedna. No je to desetipenikl. Je to škoda, že to nejde zaostřit. Nevím proč. No nic, no, je to škoda. Na druhé straně nic není. Tak prčíme dál. Takže jo, máme tady další signálek. Já tam, pokud zruším video a vyjedu z toho, tak musím vždycky dát sledovat objekt. Protože to asi takhle blbne, nebo já nevím. No. A máme tady knoflík, podle mě to bude, protože myslím, že už podle povrchu už to jde vidět. Tak ho fikneme do ruky. Otřem ho. A já myslím, že tady tenhle to není nějak extra starý. On nemá ani ten to zapínání. Já myslím, že ho mám i v celku doma. Že to není nějaká extra staré. Je to komunistické, to je jasný. Takže takhle. Takovýhle knoflajs. Už jsem to chtěl jít domů, nebo jsem kopal jámu. Říkám, tyvo, co je, co může být tak hluboko? A takový kus kurva alobalu jsem tam sama vytáhl. Říkám, tyjo, tak to mě naštvalo. No jo, no. Tak tomu patří. Takže tak, mám, no to už balíme, to bude poslední signálek, 41, no, tak jo, tak zatím. Takže jo, dneska to balíme už a uvidíme, no, když zase vyrazíme, ale asi až o víkendu, protože teď to bude krušný týden, tak o víkendu až. No a tady mám ty moje signálky za dnešek, jich docela na ty 4 hodinky, o 9:30 jsem vyšel, jsem došel 10, za 9 minut 2 hodiny odpoledne a můžeme se na ně podívat teda. Řečeno. Takže začneme první tady tímhle. To je ta kravička a na druhé straně je papagaj, ale vy ho možná nevidíte, je tady. Nevím, jak se toho čistí, ale což tomu moc nevěřím. Dvou haler 1897, jednou haler 1800, to nevím, to je krejcarek, 1881, ambrzonový kroplíček, krásný, s kytičkama, pětifenikl, desetifenikl,
desetník prvoblokovej, vrch fajfky, knoflíček, jednokrejcár, ale to je siete, knoflík obyčejnej, bude taky jednokrejcárek, jak tady tamhle, akorát je mrtvej, plombička, jedna kulička, ta jeden nábojek olověnej, psí známka 1912, doga nebo co to je. No a tady máme dnešní nález, bohužel stříbrňáček, ale je s ohnutým stavičku. Je to škoda, no. Tam je ta desítka uprostřed. Muchy, běžte. Tady je ročníček 1870 na vrchu, tady. Tady je panovníček. Je, ale už to láme. Takže takhle. Takže myslím, že ta 4 hodinky docela dobré, ne? Srovna signálku, no. Dobrej, docela. Tak jo. Tak zas někdy u dalšího signálku. Bude to o víkendu asi, pokud nebude pršet, tak asi neděli. Tak jo, tak zatím.